Tak my jsme ráno, já jsem si přivstala, stříhala jsem vám tady ráno vlog, Anička stávala asi v 7 a teď jsme si tady hodinku hráli v posteli. Proč jsme si hráli v posteli, proč jsme nešli dolů, kdo tam spinká? Kdo spinká dolů? A potím. No, ale teď už se jdeme podívat, jestli se Martina A zbudil, že jo? A řekneme Ani, budeme říkat Ani, jako včera. Ani, pospol. Ještě spí, myslíš? Ano. Tak si práš ještě jednoho binga? Ty chceš perníček, tak pojď dolů pro perníček a vememe si ho nahoru, jo? Poté, co se tady holky prohlížely knížky, stavěly písmenka, tak jdeme hrát tuhletu velký pekseso. Ani prohrát spolu a Martin mě přestala louhtat. A kdo začne? Tak začne Ani a Ani. Tak začněte, otočte něco. Pozor, koukejte. Ani už otáčí. Kdo to tam je? Simík. Ukáž, to není Simík. Co seš ty, Áňu? To je No a tak ještě jednu otočte. Vedle? A to je kdo? Bibi. Ukážte. Bibi. Ano, Bibi a jí. Tak, a jdeme hrát dál. To je, to je? Kde tam je? Teta Háča. No, správně. Mm-hmm. Tak zkusíme třeba tady. To už bylo. A to už bylo. Ukažte. Aha, ples. Mm-hmm. Já to nevím. Ukaž, co teď máš, Ani. Co to je? Mamka Hanka, no. Tak jí tam dej zpátky. Jsme se shodli, že tohle obličejový pekseso je hrozně těžký i pro nás dospělí, protože když tam máte v různých polohách jedno dítě, nebo dvě děti, nebo dva dospělí, takže teď jsme to všechno otočíme a uděláme dvojice. Aby to i Áňu bavilo, že jo? No, tak Áňo, hledej, jo? My jsme se rozhodli udělat si ještě makový buchty, to proto, že máme čerstvý dobrý mak. A mě napadlo, jestli znáte tuhle fintu. Do toho těsta vlastně potřebuju citronovou kůru. A já to dělám tak, že když seženu biocitrony, tak si je zmrazím takhle úplně celý. A krásně se pak z těch zmražených loupe ta kůra, ta loupe, strouhá samozřejmě na struhadle. A neuvěřitelně to tady teď voní citronem. No a jdeme zadělat, pak si namele mák a tak. A určitě vám ty buchty ukážu. To nejtuší ne, no, prostě aby se nelepilo. Moc. A fakt nádherný těsto na buchty a voní tady široko daleko. Krásně vypracovaný těsto na buchty, já ho zase zafoliju a půjdeme mlejt mák. Hlavičku kočičky, dáš to k ní? Ani? Ne. Jo, tam máš taky kus kočičky? Dobře, taky to dej. Ale dej to na to, nejdřív ten host to tělíčko dej k hlavičce. Takhle, semka tohle. Mhm, super. A teď to takhle otoč a dej to k té hlavičce, Ani. Tady k té hlavičce. Tady máš hlavičku. Tam máš to tělíčko. Ještě otoč. Ještě otoč. Kouk, nějaká je kočička zrzavá, tak jí musíš dát tělíčko zrzavý, víš tam? Ještě, no, takhle. Tak, teď to tam zkus dát. Super, řekni, šikovná. Šikovná. Tak skládejte dál, jo? Už to máte hotový. Jste Aničky šikovní, že? No krásný, tak. Co holky, pořád skládají pucle. My jsme tady s Martinem řešili problém, protože... Já, Martin přivez mlýnek na mák, já ho nemám. Vždycky jsem to nějak umixovala. No ale mám tlustou desku, tlustý stůl. No a nakonec jsme to vyřešili. Tady je hubená deska a už jsem mele mák. Takže řešení se vždycky najde. Marti, pozor! No, Martin se tam moc nevejde. To nádherně kyné. Jsme si s Martinem pomyslně předali žezlo a on ten mlák umlel a já ho teďko tady svařím v mléce s cukrem, trošku rumíčku jsem tam dala a možná tam dám ještě trošku té citronové kůry, až to ochutnám.
Já prostě mák musím vařit a pak ochutnávat, aby mi fakt chutnal. Mák už je uvařený, dám ho vychladnout na balkon a uděláme si takovou krémovou čočkovou polívku z červený čočky. Ty mají novou hru. Je to dobrý, malá Ani? No, ani nedutá, ale před chvilkou tady ještě i dokonce výskala. Je to dobrý? Tady udělala normálně M. Uděláš ještě jedno M? Super, je to M. Ty jsi šikula. A M je jak... Vidím. To je Ani. To je M. A M je jako? No. Je super. A to je O. To je taky M. Mě nakynulo to těsto a Anička dneska velká bude píchat. No. Tak. Nebouchlo to tak hrozně moc, jak včera. Ale nějak to praská. Tak my ho jdem zpracovat a uděláme buchty a polívka už se vaří. Těsta je rozválená, vykrojíme kolečka, budeme tam dávat mák a buchty tady skládat do prachu. A polívka se taky vaří, takže to bude všechno v pohodě. Tady je ten maková nádivka. Jsou vykrojený, teď tam dáme vždycky takhle lžičku máku a pak s tou uděláme takový balíček a tím spojem ho dáme tady takhle dolů na ten plech. Aničko, ty jsi to ohnula, ale už dál to udělá Bibi, jo? Ano? Jo, tím spojem vždycky dolů. Jo, snažím se. No to se pak půjdeš umít, jo? Ještě jednou ukázka, jak se dělá ta buchta. Jednodušší je vzít si dva kraje naproti sobě, dát je k sobě, pak zase naproti sobě a ty zbytky už tady jenom takhle zacvaknou. To těsto je takový křehčejší, což je správně, aby ty buchty pak nebyly tuhý. Áňo, ty děláš to krásně. Taky Martin se sem ještě přijde. Promiň, Ani. Aby tady jenom chybí dvě na kolečkách. Hele, a někdo už je. Na klasi čekala. A čo? Hele, Marti, když tak, já to budu dělat. No. Doděláš tu polívku. Jo. Tam. Je tam nahoře. Ne, už je to dobrý. Tam se nedostanu, že jo? Tak dobrý, no, tak teď vykrajovat. Tak jdeme vykrajovat. No, a ne, no, co potřebuješ? Vidíte spolupráci, Anička vykrajuje, já dávám mák a pak už děláme buchty. Tady máme ještě jednu pomocnici, že jo? Takovou úplně malinkou. Martin rozmixoval polívku, takže všechno jde úplně jak chcem. Takhle jsme s velkou Ani udělali plný pekáč buchet a musím říct, že mě moc překvapila velká Ani, protože perfektně jí to šlo. A teď nám zbylo ještě docela dost makový nádivky. Tak jsem se rozhodla, že ten zbytek toho těsta dáme do formy a uděláme koláč a dáme tam mandličky. Tak spolupráce pokračuje, takže budeme mít i koláč. Teď buchty ještě potřeme olejem, aby se až trošku dokynou úplně k sobě nepřilepily. Takže oni se pak můžou otrhnout. A u koláče potřebujeme kraje. Já jdu zapnout troubu, postupně ji vyhřát a sníme si tu polívku. Potření, trošku ještě dokynou, už jsem zapla troubu, pak je tam šupnem. A půletá malá farmářka, protože doma slepičky chovají. A ukaž, jak umíš rozbít to vajíčko a dát ho do misky. Co to děláš? Klepy klep? Klepita. Už to půjde, myslíš? No super. A teď do misky. Ještě víc ho trošku rozedři prstíčkama. Tak jako minule. Skvělý! No Áňo, ty jsi úplně nejlepší. Tak co? Umíte vyklepnout, nebo uměli jste vyklepnout ve 2,5 letech vajíčko bez jediný skořápky? Áňa, ta to umí. Tam topí ve slunci, takže jenom takový pohled, taková čočková polívka, kromě mě všichni ještě vajíčný svítek. Áňa už tady jde. Áně vadilo, že jí svítí sluníčko do očí, tak jsme vymysleli rychlou roletu. A ne, Bing nám tady sloní, ale já to musím tady vyřešit někdy, to jo. Někdy i moc sluníčko,
Někdy i moc. Někdy i moc sluníčka škodí. A to už je za smíchem. Někdy i moc. Buchty už jsou v troubě, docela krásně naběhli koláč. Ať vám ukážu, jsme nakonec udělali dvojitý závěs. Kytičky jsou vypečený a já ještě trošku potřu tím cukrovým rozvarem, kterým jsem včera potírala perničky. Jsou krásně vypečený a potřený a budou chladnout. A koláč je taky hotovej. Co to bylo? Tak kde je bubák? Když ho najít? Co to dělá Martin? Co, to. Co hledá? Hrnek. Je to hrnek můj. Tvůj hrnek. To není hrnek. Jo, hrnek tam byl. Aha, máte novou hru. Co tady? Ah, mám ho. Tak co? Tati. No. Co to voláš? Martinku. Ty voláš Martinku, jo. Martinku. Potinku, potinku, potinku. To je bubák. Martinek je bubák. Ano. Aha, on s tebou hrál na bubáky, že jo? Martinek přece není bubák. A to je? Co? Není potinku. Jo, Martin tady schovával s tebou a hráli jste si na bubáka, to je pravda. No, to se asi Martin schovává, ne? Ano. Tak ho pojď najít. Ne. Ty počkáš, že jo? Jo, ty máš zajít spolu najít. Jo, aha. Pojď. První ochutnávka buchet je na balkóně. Jaký jsou, Áňo? Dobrý. Jo. Makový, řekni. Makový. Mhm. Tam tady vypařujou buchty. Já tady jedna má už no, trochu. Hodně svítí to sluníčko. No, se tím. To bude ti. Na výlet a Honza, neboli Martin, si balí buchty. Tak pojď to zbalit. Anička, už nehrděla na to. Jsem na to zvědavý. Jsi poutník, ty bys to měl umět, ne? Šel si pěšky z Budějí z Dolince. Tam by měla by nějaká zkušenost. Třeba rodová. No a myslím, že šikovná. To bude balíček, teda uzlíček, jak vyšitej. No super, Marti, no? Krása. Co to holky dělají? Co to holky dělají? No jeď. No foukaš mi to, co děláte? A nebolí? No. Jo, takhle dolů jedeš po zadku, jo. Teda, a nebolí tě zadek, Áňo? Jeď přede mě, no. Nebolí tě zadek? Nebolí. Nebolí, jo. Ale už jedem na výlet, jo? Takže teď, až si jdeš dolů, tak už pojedem, jo? Takhle se český Honza vydal do světa jenom s pytlíčkem buchet. No a prošel si celýma Holešovicema. Můžeme? Ani. Tak vařila myšička kašičku na zeleným rendlíčku. Tomu dala, tomu víc, tomu málo, tomu nic. A ten nejmenší, ten utíkal, utíkal, utíkal. A tady se napapal, tady se napapal. Je to dobrý? A už to stačí, ne? Už jsme to dělali pětkrát. Tak si to šetří, jo. Ty si to chceš držet, tak si to chytí. Já tři. I opačinka. V tím výletě si uděláme zmrzlinový poháry, protože v Lidlu zase mají tyhle ty veganský zmrzliny. A dokonce vám na to na zmrzlinu lopatičku. Tak po výletě zasloužená svačinka a já si jdu ještě zalít kafe. Nebo už mám vlastně zalitý, tak se tlačí. To Áňo je dobrá zmrzlinka a jahůdky, tak dobrou chuť. Anička si vzpomněla, že by zase chtěla dělat donuty a sušenky, to už jste viděli, myslím, že ve čtvrtek. Tak tam zkus za tenhle. A teď jsme otevřeli ještě oranžový balíček Play-Doh. Ještě tam vyšly, aby se to, třeba by se ti tam vyšly i čtyři. Ani, počkej, naopak, jo? Zkus to takhle to vytlačit. Včera jdu dělat toustíky a konečně už tady naklíčilo Mungo pod tlakem a ve tmě, takže tady nandavám a zbytek nechám asi ještě do rána a pak už to dám do ledničky, ale je křupavoučký a pokud nevíte jak na to, odkaz najdete tady v růžku a taky dole v článku pod videem. Mě překvapuje,
Sice Dan mi to říkal, ale Anička, fakt klíčky jí moc hezky. Je, jsou dobrý. A tady není. Co tady není? No co by tam bylo? Nic to není. To byla otázka, odpověď teda. Tady není nic. Šup do pusinky. A tady... Řekni, to jsou klíčky. A tady není. My se teď půjdeme rozloučit s Martinem a Saničkou, protože musí jet domů a bohužel to je jiný okres. Jdeme. No počkej, a co jim dáme Martinovi a Aničce? Pusinku. Dáme jim pusinku. A bude nám tady co? Smutno, že jo? Ale my budeme vyrábět hodně věcí a budeme si s Martinem a Saničkou volat, že jo? Já vás zdravím. Nejdřív jsem natočila jedno video, kde jsem hrozně moc fňukala a pak jsem si řekla, že to není dobrý poselství. Jo, je mi z toho, co se teď začíná dít, jako teď od pondělí, je mi z toho smutno, trošku špatně, dokonce jsem kvůli tomu hodně plakala a prostě mám pocit, že mi šahají na něco hodně moc osobního a že jsem dlouho byla trpělivá, všechno jsem pořád jsem si říkala, jo, bude to lepší a tak, a ono to není lepší, ono to je pořád horší a horší. Ale řekla jsem si potom, že to vydržím. Za prvý tady budu mít ještě týden malou Aničku, bez ní bych tady asi to nedala. Tak já moc děkuju, že to takhle dopadlo. Bez Martina to vydržet trošku budu muset, hod Krumlov a Budějce jsou různé okresy, to se dá dělat. No a vlastně pozitivní na tom je, že je to v březnu, protože já jsem celý únor sušila. Držela jsem takhle nejsuchý únor, jako každý rok, kdy v únoru nepiju vůbec žádný alkohol s Martinem, protože si chcem dokázat, že alkohol pro nás není důležitý na řešení problému. Měla jsem tam v únoru dvě taky krize, kdy jsem málem jako si řekla, ta sklenička by to jako splach. Ale pak jsem si řekla, že sklenička nic nesplachuje. Ono to jenom odsune. Pořád to tam je. Takže jsem to nějak vyřešila, ale teď už tady ucucávám magistra. Protože to bude chtít ledovat. Tak se mějte, nějak to přežijte. Já tady pro vás budu se snažit natáčet věci, aby to bylo aspoň trošku pozitivní. Možná si někdy fňuknu, to já jsem taková fňukna. Ale za toho fňukání nebude moc. Plánu v pondělí nikam nevycházet, protože prostě se mi nechce a bojím se, že to pondělí bude hodně policejní stát. A potom budeme vyjíždět autem v rámci katastru někam na vzdálenější místa, tam se s Áňou projdem a pak zase budem doma. Naštěstí mám spoustu věcí na tvoření, vyrábění, vaření, no a nákupy zvládnu přes košík nebo nějak takovýmhle způsobem, že se ho nechám dovíst. Doteď mi nakupoval Martin hodně, no, tak jako toho mi vzali. nebudu fňukat, fakt nebudu. Tak jo, tak si mějte krásně. A dejte mi vidět, jak to zvládáte, jak to snášíte vlastně, že nás zavřeli. Tak jo. A na zdraví, protože to je nejdůležitější.